Někdy člověk potká někoho, vedle koho po dlouhé době necítí jen přitažlivost, ale klid. Pocit, že ho někdo opravdu vidí. A právě to bývá nejnebezpečnější, protože když se člověk po všech zklamáních konečně otevře, už nechrání jen svoje srdce, ale celé svoje nitro. Pamatuju si ten pocit, kdy jsem vedle něj seděla a měla pocit, že po dlouhé době nemusím nic předstírat. Jeho obětí nebylo hlučné, bylo tiché, jisté. Takové to obětí, ve kterém člověk na chvíli zapomene, kolik bolesti se nese z minulosti. Polibky do vlasů, na čelo. Mávání z balkónu při odjezdech. Ten způsob, jakým se na mě díval. Jako bych byla někdo výjimečný. A já tomu uvěřila. Uvěřila jsem, že po všech těch špatných lidech přišel konečně někdo. Vedle koho nebude láska boj, ale domov. Jenže někde mezi tím vším se do našeho vztahu začal vkrádat strach. Nejdřív nenápadně, tichými otázkami, domněnkami, nejistotou. A pak přišel moment, kdy jsme místo společného my začali stát proti sobě. Já pořád žila svůj normální život. Byla jsem máma, měla jsem minulost. Vazby, které nejdou vymazat jen proto, že člověk začne nový vztah. Ale čím víc jsem se snažila vysvětlit, že komunikace s otcem mé dcery není menší láska k partnerovi, tím víc jsem měla pocit, že se musím obhajovat za každou část svého života. A víš, co člověka unaví nejvíc? Když pořád dokola vysvětluje, že miluje, a druhý místo toho slyší jen to, že ho se bojí. Najednou jsem měla pocit, že už nestačí být upřímná, nestačí milovat, nestačí dokazovat. A čím víc jsem se snažila zachránit nás, tím víc jsem ztrácela samu sebe. Ne kvůli jedné hádce, ale kvůli tomu neustálému tlaku, ve kterém člověk pomalu přestane poznávat vlastní hodnotu. A nejhorší je, že ani dnes z něj neumím udělat zlého člověka. Protože já vím, jak uměl milovat. Vím, jak něžný dokázal být. Jak se na mě díval na začátku. A možná právě proto to bolí ještě víc. Protože vedle té lásky přišla i slova, po kterých jsem se necítila milovaná ani bezpečná. A člověk pak sedí v tichu a přemýšlí, jak je možné, že ten samý člověk, vedle kterého se cítil nejkrásnější na světě, v něm nakonec probudil tolik nejistoty. A asi nejtěžší věc, kterou jsem musela pochopit, je, že někdy někoho opravdu hluboce milujete a přesto s ním nedokážete žít v klidu. Protože láska sama o sobě někdy nestačí. A některé odchody nejsou o tom, že člověk přestal milovat, ale o tom, že už vedle toho druhého přestal nacházet sám sebe.